Karibik, Mexiko, ale kdeže, za takovouhle krásou a exotikou už nemusíte cestovat tisíce kilometrů daleko. Vítejte v Luhačovicích. Toto lázeňské město opět hostilo význačnou akci, a to prezidentské primárky ODS pro volby v roce 2013. Zatímco po kolonádě zalité jarním sluncem korzují bezstarostní lázeňští hosté, naši dva kandidáti se v zákulisí pečlivě připravují na svoje představení. Prezidentské primárky ODS 2012. Už od odpolední hodin bylo ve Společenském domě v Luhačovicích poměrně živo. A že bylo co řešit, Libor Lukáš s kolegy probírali situaci posledních dní a zároveň tuto výjimečnou událost, tedy prezidentské primárky ODS v roce 2012 pro další volbu, která přijde o rok později. Tedy historicky poprvé si v České republice každý z nás může zvolit prezidenta dle vlastního gusta. Komu dát hlas? Evžen Tošenovský? Nebo Přemysl Sobotka? Kdo bude vítězným kandidátem ve Zlínském kraji? To vše zjistíte už za malý okamžik. Prezidentské primárky ODS 2012. Dobrý den, milé dámy, vážení pánové, ctění hosté, vítám vás zde na historicky prvním setkání při příležitosti výběru prezidentského kandidáta občanských demokratů pro nadcházející prezidentské volby, které proběhnou v zimě roku 2013. Vítám samozřejmě oba prezidentské kandidáty občanských demokratů, jak Přemysla Sobotku, tak Evžena Tošenovského. Já bych poprosil potlesk pro oba pány. Prezidentské primárky ODS 2012. Já jsem zde dnes se přišel ucházet o vaši podporu pro svou kandidaturu na prezidenta České republiky a velmi děkuji za to, že jste přišli v tak velkém počtu. Můj politický život začal krátce po listopadu 1989 v malé sídlišní organizaci Občanského fóra. Vznikla na základě pražských listopadových událostí, stejně jako stovky dalších po celé zemi. V Ostravě to přece jen bylo trochu zvláštní, protože mé rodné město vždy patřilo k silným baštám tuhé komunistické ideologie. Setkávání desítky lidí na sídlišti se odehrávalo v podivné atmosféře. V Praze se již jednalo o vytváření nové vlády, ale u nás před místností, kde jsme se scházeli ve sklepě v paneláku, ještě hlídkovala před dveřmi policie. Jak se později ukázalo, bylo mezi námi i pár příslušníků STB. Prezidentské primárky ODS 2012. Já v této chvíli před vás předstupuji jako uchazeč o nominaci pro prezidentské volby v dresu Občanské demokratické strany s tím, že jsem k tomuto kroku byl před časem přesvědčen přáteli, spolupracovníky i dalšími lidmi. Do této nelehké role jsem se nechal nominovat mimo jiné také proto, že mi neustále připomínali podobenství v souvislosti s mou prací v Senátu, kde působím již od roku 1996. Vždycky jsem říkal, že politik v ústavní funkci by měl být na sobě především dres České republiky, pod tím dres instituce a vespod dres politické strany. Podle předaného scénáře si dovolují otevřít diskuzi. Evžen Tošenovský i Přemysl Sobotka se snad dokonale představili. A protože byli otevřeni diskuzi, byl čas na otázky. Dobré odpoledne, já začnu jako domácí. František Ibalček, starosta tohoto města. Já bych se chtěl obou pánů zeptat na věc, která vlastně je do toho budoucna, a to je pro pana poslance Tošenovského, to bude specifické trošku, váš vztah k euru a přijetí eura v této republice. A já vám za sebe mohu říct, že jsem rád, že máme českou korunu. A pevně věřím, že i když eurozóna se pokusí vyřešit své problémy, je česká koruna bude ještě dlouho, dlouho naší měnou. V horizontu, na který vidíme někde 5-6 let, si vůbec nedovedu představit, že bychom vstupovali do eura. Teď odhlížím od těch technických důvodů, jestli splňujeme všechna kritéria nebo nesplňujeme.
euro jako projekt, jako umělý projekt, který nevznikl tak, jak mnohé jiné měny, se dostal do tak složitých situací, že stejně ani nemůže teďka nikdo vstupovat a dlouho to nebude možné. Prezidentské primárky ODS 2012. Po zodpovězení dotazů na kandidáty vystoupil i premiér České republiky pan Petr Nečas. To je vlastně klíčový úkol, který máme před sebou. Konsolidovat veřejné finance, snížit schodky veřejných rozpočtů pod 3% hrubého domácího produktu, zastabilizovat celkovou výši vládního dluhu někde na úrovni do 45% hrubého domácího produktu, ale současně provést i modernizační reformy, které umožní postupně tu ekonomiku nakopnout. Ale ne nakopnout tím, že do ní nalijeme peníze ze státního rozpočtu, protože to se ukázalo jako jednoznačně krátkozraká cesta, že ten, kdo stimuloval ekonomický růst a rozvoj ekonomiky zvýšením deficitu veřejných rozpočtů, tak to přineslo pouze velmi krátkodobý efekt, který se dříve nebo později vytratil a jenom to neslo tu obrovskou zátěž dluhu, které stejně musí platit. Oba prezidentští kandidáti dostali snad dost času na to, aby se představili voličům. A teď už vzhůru k volebním urnám. Volil Petr Nečas, volil i Libor Lukáš. A na závěr taková odlehčená otázka. Pánové, co kdybyste na Hradě vládli přece jenom oba? Jak byste si rozdělili pravomoce? No, to bylo pozdě, to bytá, ještě jednou. To teda, no tak teď to bylo. Já bych určitě nejprve dal Přemkovi vybrat, ať si řekne, co je mu bližší. A kdyby se mě to nehodilo do krámu, tak ho budu přesvědčovat, že to teda úplně není dobře. Já myslím, že v těch úkolech nebo povinnostech daných ústavou a pravomocech prezidenta je takové spektrum velmi těžkých aktivit, že to není tak, že by se to dalo rozdělit na půl a říct, tak tohle chci a tohle budu dělat. To myslím, že pokud by byly dva, tak by to musela být dohoda. Je to samozřejmě odlehčená otázka, na to musí být taky odlehčená odpověď. Já si myslím, že dva prezidenti na jednom smeťáku, to je jako dva kouti na jednom smeťáku, a že to moc dobře nejde dohromady. Takže buďme rádi, že máme systém, kdy je jenom jeden prezident. Tak já jsem velmi spokojený. Je to unikátní příležitost přímé demokracie uvnitř ODS, něco nového, něco, co jsme v životě nezkoušeli, a po 20 letech fungování ODS je to prostě takový nový prvek, nový fenomén. Nejenom volby těchto samotných kandidátů, jednoho nebo druhého, kteří se tady objevili, ale také to otázka setkávání. Někteří lidé měli příležitost setkat s premiérem české vlády, špitnout si s ním, jak to vidí nebo nevidí. Zaspomínání na starší časy, kdy se potkávali úplně u jiných příležitostí. Co se týká samotné účasti, byl jsem velmi spokojený. Myslím si, že 120 lidí, kteří se tady shromáždilo, tak to jsou ti správní občanští demokraté, kteří jako svůj čas v tomto čase, kdy zahrádky potřebují každou ruku, tak tento svůj zahradnický program přerušili a došli tady do Lohačovi. Takže všem patří poděkování a jak to dopadne, to se dozvíme při vyhlášení těchto výsledků za dva dny, tak jsem sám zvědav, jestli Přemek Svodka nebo druhý kandidát Evžen Tošenovský budou těmi, kteří jsou preferováni ve Zlínském kraji, a kdo to je, to si nechám prostě jako překvapení. Ve Zlínském kraji zvítězil v primárkách ODS Evžen Tošenovský. Pouze o jeden jediný hlas. Každý hlas může rozhodnout. Každý hlas se počítá. A to nejen v prezidentských primárkách ODS 2012, ale i při každých dalších volbách.